Sportoviště u základní školy Podralské v Mimoni. Dlouhý čas příprav a zajišťování finančních prostředků předcházel zahájení stavebních prací v areálu základní školy Podralském, kde v brzké době vyroste nové sportoviště. Hřiště bude využíváno nejen při hodinách tělesné výchovy, ale v odpoledních hodinách tu budou mít prostor pro své aktivity různé kluby a sportovní uskupení. Podrobnosti o stavbě, financování, využití sportoviště vám přináší následující reportáž. Město Mimoň bude mít v brzkém čase nové sportoviště. Bude u základní a mateřské školy Podralském. Více podrobností o tomto projektu se dozvíme od Pavla Škubala. Dobrý den, já bych rád řekl, že nebude celé kompletní hřiště, ten záměr je rozdělen do několika etap. První etapa je již dokončena a je to to malé multifunkční hřišťátko, které vidíme tamhle v podzdálí. To hřišťátko bylo dokončeno v roce 2008 společně s druhou tělocvičnou u areálu této školy. Je vlastně určeno pro hráče tenisu a basketbalu. A ta etapa, která na to bude navazovat, tak ta bude obsahovat umístění dalších multifunkčních hřišť uprostřed budoucího atletického oválu, který bude proveden v následující etapě. Takže předmětem tohoto záměru je provedení tohoto velkého multifunkčního hřiště, které bude obsahovat hřiště na házenou a malou kopanou a dvě malá hřiště na volejbal a popřípadě tenis. Pak je součástí kompletní oplocení celého areálu. Vlastně dojde k úplnému uzavření a je pak na zbalení školy, jakým způsobem bude ten areál prostupný díky tomu oplocení. Co bude nepříjemné pro občany, tak je to, že ztratí přímou komunikaci nebo nejkratší komunikaci mezi centrem a nebo teda mezi sídlištěm a dolním sídlištěm, budou muset začít opět využívat stávající cesty parkem. Kdy se s projektem začne a kdy bude sportoviště dokončeno? S projektem jako takovým by se dalo říct, že už začalo před několika lety, vlastně v roce 2004 nebo 2005 bylo vydáno stavební povolení. A vlastně to, co se tady bude odehrávat od září letošního roku, tak je úsilí asi 2 nebo 3 let příprav. 1. září dochází k předání staveniště a příslib stavební firmy je takový, že v tom následujícím týdnu by měla zahájit vlastní práce. K dokončení prací by mělo dojít do 1. čtvrtletí příštího roku, kdy by mělo být dokončeno kompletní oplocení a vlastně veškeré práce na této stavbě. Projekt je odhadnut na 24 milionů korun, přičemž plánovaná etapa bude stát 8 milionů 700 tisíc korun. Mluvil jsi o poměrně vysoké částce. Kdo se podílí na financování? V dnešní složité době se podařilo získat peníze ze státního rozpočtu prostřednictvím ministerstva financí. Ta částka je přibližně 6,5 milionu korun, zbytek je vlastně přílož města ve výši asi 1,5 milionu korun. Jaroslave, v jakém stavu je v současné době hřiště u základní a mateřské školy Podralském? No, v jakém stavu? Stačí, když to kamera zabere, tak to uvidí. Že se tady prakticky nedá už dělat téměř nic. Sice tady ještě jsme běhali na jaře ještě třeba jdeme tomu 60 metrů, 15 stovku chodíme běhat kolem rybníka. Ne, že by to bylo až tak hrozný, ale přece jenom to není na atletický dráze a těžko potom s těmi dětmi můžeme jezdit na jakékoliv závody a i ta hodina prostě nevypadá tak, jak by měla vypadat. Protože samozřejmě to prostředí, když je kvalitní, tak samozřejmě ty děti mají k tomu úplně jiný přístup a i ty výsledky těch dětí samotných jsou úplně jiné. Takže jak vidíte to hřiště, tak jak to tady vypadá, prostě je třeba s tím něco udělat a já jsem rád, že se s tím něco bude dělat. Vy se v brzké době dočkáte nového sportoviště. Určitě budete toto sportoviště využívat k tělesné výchově, ale plánujete i také nějaké závody, soutěže?
Tak samozřejmě, v prvořadě je to hodiny tělesné výchovy, protože těch je spousta, pak jsou to nevím, sportovní hry, které máme, protože dětičkám se nechce moc sportovat, ale těm, co chtějí sportovat, tak umožníme, aby teda mohli se tady pobíhat a trénovat. A pak samozřejmě budeme vymýšlet společně s kantory, dělat tady samozřejmě pro Mimoňský, ale i mimo, obec Mimoň, tak abychom připravili některé závody pro děti, ale moje taková vize už několik let je prostě udělat i dny sportování rodiny. Že prostě dětičky nám přitáhnou rodiče z těch paneláků a z některých restauračních zařízení prostě na sportoviště a hol ta dcerunka to tatínka ukecá, že s ním poběží 60 metrů, že tatínek jeme tomu vrhne koulí a některé takovéhle další akce, takže doufám, že se nám to podaří a že rodiče zase neodbydou děti a budou chtít prostě přijít jenom proto, prostě, že ukážou těm dětem, prostě, že i třeba ze srandy je dobrý se bavit a že nemusí se děti bavit pouze ve školním věku, ale že se dokážou bavit dospělí i v daleko vyšším a pozdějším věku. Pane místostarosto, přípravy na zahájení prací sportoviště u základní školy Podralském byly časově poměrně hodně dlouhé. Proč se tolik otálelo se začátkem prací, se začátkem výstavby sportoviště? To všechno to je otázka získání financí, protože celkově ty náklady jsou poměrně vysoké a město na to teda nemá, takže to může stavit pouze z dotací. Je zpracována projektová dokumentace na tu původní školu, to znamená, to byly vlastně objekty plus venkovní sportoviště a postupně, jak se podařilo získávat teda peníze, tak vlastně se to dostavovalo. V dřívějším období trošku ty peníze scháněly lepší, ale postupem času vlastně se schánějí hůř a hůř, takže další problém tam u toho je teda ten, že když se něco staví za těch málo peněz, vždycky to musí být kolaudovatelný celek, takže i z toho hlediska je to poměrně náročné. No a letos se nám podařilo prostě získat určitou částku teda financí, která se věnuje do dělání toho venkovního sportoviště. Předpokládám, že příští rok určitě teda podáme teda žádost na dodělání toho sportoviště a předpokládám, že bychom to mohli příští rok konečně dodělat. Tak to je určitě dobrá zpráva. Já bych se ráda zeptala, zda je počítáno i s tím, že kromě toho, že budou žáci využívat toto sportoviště při hodinách tělesné výchovy, bude také využívat veřejnost tento areál. My jsme si o tom povídali s panem Jirůtkou a on ještě jasno neměl. Má jasno město? Já myslím, že město má jasno, stejně tak, jako se využívají tělocvičny, tak se bude využívat venkovní areál. Čili to je jenom otázka potom, až se objeví teda zájem a konkrétní zájmové skupiny. V podstatě, když se potom objeví, tak já si myslím, že pan ředitel jako ten volný čas si tam určitě najde a do toho rozvrhu toho celodenního to určitě nějakým způsobem zařadí. Jestli to bude normálně přístupný, aby tam veřejnost mohl kdokoliv, to dneska teda neřeknou, o tom se musíme nějakým způsobem domluvit. Tam by to chtěl možná nějakého správce potom, ale tato věc je nejasná. Ale pokud budou nějaký zájmové skupiny, kde bude jasný člověk, který za to má zodpovědnost, tak tam nevidím problém. Dostali jsme se do další etapy, která už předjímá začátek výstavby hřiště u základní školy Podralském. Františku, stálo vás to hodně úsilí dostat se do této fáze? No takhle, já vím, že mý předřečníci už toho řekli prakticky 99,5%, takže na mě to moc nezbývá. Já jenom můžu říct, že jsme opravdu začali to jednání v loni na podzim, co se týká těch penězí a byli jsme takový napětí, opravdu až teda v červnu se ozval telefon a bylo řečeno, ano, peníze přišly, jsme pochopitelně zajásali, ani jsme tomu už nevěřili, protože opravdu se to dá říct takovým způsobem, furt oddalovalo, jsme si říkali, tak to nedopadne dobře a nakonec víte, jaký vláda má úsporné opatření, tak jsme už fakticky se vzdávali naděje, pak to přišlo jako blesk jasného nebe. Takže jsem velice rád, že se 1. září předalo staveniště, firma slíbila, že to stihne do konce roku. Máme takovou malou výjimku, teda, že protože pochopitelně je tam i naše povinná přílož k tomuhle s tomu finanční, takže máme dohodnutý, že se napřed prostaví peníze ministerstva financí, aby jsme nebyli popotahovaní, kdyby se nepovedl ten termín nějakým způsobem dodržet.
a pak se to začne financovat z té naší přílože, takže si myslím, že to bude v naprostém pořádku a jak znám, bude to prakticky pokračování tělocvičně a tohohle z toho si myslím, že firma taky se bude snažit, aby to dobře dopadlo. No a máme takovou vizi, že bychom příští rok se pokusili to zrealizovat, tu konečnou fázi, to znamená ten velký ovál plus tu infrastrukturu, ty chodníčky, světla, tribuna by tam měla být a takové věci. Takže doufám, že se to povede příští rok a že teda uzavřeme konečně kapitolu tělocvična plus venkovní hřiště, který teda opravdu v tom rozsahu těch peněz, to je docela velký balík, jako co se povedlo do té Mimoně přivízt. Takže já jsem spokojený a mám z toho velkou radost, protože opravdu jsme v to už nedoufali.